Jaké je to zemřít? Otázka, kterou si lidstvo klade od svého vzniku. Během několika minulých let jsem měl příležitost položit tuto otázku početné skupině posluchačů psychologie, filozofie, sociologie až po církevní organizace, televizní diváky a společenské kluby a nakonec odborné lékařské společnosti. A na základě zkušeností získaných z těchto pohovorů mohu prohlásit, že tento předmět vzbuzuje silný zájem u lidí všech povahových a společenských typů. Ale přes ten hluboký zájem zůstává pravdou, že lidé mají zábrany o smrti mluvit. Jsou proto dva důvody. Jeden z nich je psychologický či kulturní, je to prostě tabu. Cítíme patrně podvědomně, že každý i nepřímý styk se smrtí nás nepřímo staví před vyhlídku na smrt vlastní. Přibližuje nám ji a činí ji skutečnější a myslitelnější. Tak například většina mediků, včetně kdysi mne, shledává, že letmé setkání se smrtí v pitevně vyvolává silný pocit duševní nepohody. Dnes je mi moje tehdejší reakce jasná. Dodatečně si uvědomuji, že nešlo jen o soucit s tou osobou, jejíž pozůstatky jsem viděl, ale o to, že na pitevním stole ležel symbol mé vlastní smrtelnosti. I když podvědomně, přece jen se mi ozvalo v mysli: Jednou tu budeš ležet i ty. Mluvit o smrti leží v téže psychologické rovině jako jiné způsoby styku s ní. Není pochyb o tom, že mnoho lidí má pocit, že mluvit o smrti znamená přivolávat ji do takové blízkosti, že je nutné čelit nevyhnutelnosti vlastního zániku. A tak, abychom si ušetřili to trauma, zkoušíme se podobným rozhovorům vyhýbat, jak to jde. Druhý důvod, proč o smrti neradi mluvíme, je složitější a spočívá v povaze samotné řeči. Z pravidla jsou slova lidské řeči obrazy věcí, které známe prostřednictvím tělesných smyslů. A smrt je něco, co leží mimo naše vědomé zkušenosti, protože většina z nás se s ní ještě nesetkala. Máme-li o smrti mluvit, Musíme se tedy vyhnout jak společenským zákazům, tak vžitým jazykovým potížím daným naší nedostatečnou zkušeností. Často to končí eufemistickými analogiemi. Srovnáváme smrt s příjemnějšími věcmi z běžné zkušenosti. Snad nejběžnější analogií je přirovnání smrti ke spánku. Říkáme, že zemřít je cosi jako usnout. Je to obraz běžný ve všech řečech a setkáváme se s ním v literatuře mnoha věků a kultur. Zdá se, že to byl obrat používaný už ve starém řecku. Homer v Iliadě nazývá spánek sestrou smrti a Platón v Sokratově obraně vkládá svému učiteli do úst slova, která pronáší, když byl odsouzen aténskou justicí k smrti. A jestliže je smrt jen bezesným spánkem, Musí to být úžasný zisk. Myslím, že kdyby nám někdo řekl, abychom si vybrali noc, kdy jsme spali tak hluboce, že k nám ani nepronikl sen, a přirovnali ji k jiným nocím a dnům svého života, a pak po úvaze řekli, kolik lepších a šťastnějších nocí a dnů jsme prožili, myslím, že bychom těch nocí a dnů napočítali málo mezi ostatními. Je-li tedy smrt taková, pak ji nazýváme ziskem, protože pak celý čas bude možno považovat za jednu jedinou noc. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.